já vás vítám, naši malí, milí broučci. Děti, říká vám někdy maminka, nebo tatínek, nebo papička, dědeček, že jste broučci? Třeba řekne, ty jsi takový můj malinký brouček. Nebo řekla vám to někdy, vzpomínáte si? Ano, kývete hlavou. Já to taky říkám našim nejmenším broučkům. Je to pravda, Zuzanko? Jo. Ano, je to pravda. A děti, víte, že v našem zborečku máme jedny takové starší zbroučky a podívejte se, oni bydlí v takovém malém domečku, v takové malé chaloupce pod větrníkem. Víte, kdo to je? Asi víte, že? Ale dneska si budeme vyprávět příběh broučků, kteří bydlí v chaloupce pod Jalovcem. A ten si povíme za chviličku. Jeden strýček, který věřil Pána Boha a jmenoval se Jan Karafiát, tak on strašně rád chodil do přírody. No, můžete se podívat, jak vypadal. On strašně rád chodil do přírody a tam pozoroval ptáčky a zvířátka a také hmyz. A jednou v noci ho, když už byla tma, tak ho zaujali takový broučci, kteří létali a oni blikali a oni svítili. Víte, co jsou to za broučci? Přihlaste se, kdo ví? Světlušky. Ano, jsou to světlušky. Vidím, že jste moc z vás to znali. A nebo někdy se jim také říká svatojanští broučci. A ten strýček, on ho to tak zaujalo, on tak přemýšlel a potom napsal takové krásné a poučné příběhy broučků, kterým dal lidské vlastnosti. A my si jeden takový příběh teď povyprávíme. Slunce už bylo skoro u samého západu, kdy se v chaloupce pod Jalovcem narodil brouček. Brouček se narodil, brouček, to se rozneslo hned po celém okolí a všichni se přišli podívat na malého broučka a každý přinesl nějaký dáreček. A brouček rostl a poznával svoje okolí a učil se létat, ale také někdy i zlobil. A zlobil tak, že ho někdy maminka s tatínkem museli napomenout a pokárat. Třeba mamince foukal do komína a když maminka přiložila, tak mu to vletělo do očí a spadl ze střechy. A nebo když se vytahoval před beruškou, která byla v sousedním okolí, tak nedával pozor a spadl na takovou hromadku polínek. No a samozřejmě si to nepřiznal, že to byla jeho chyba, ale svedl to na tu berušku, že ona za to může. Ale to vy určitě neděláte, děti, že ne? Když něco pokazíte, že to nesvedete na někoho druhého. Neslyším vás. No, vy jste šikovní. Neděláte to. Ale v tom běžném životě to se to tak stává, že někdo něco pokazí a pak to svede na toho druhého. A to určitě není vůbec pěkné. A jednou se brouček ptá tatínka, říká, tatínku, a proč my máme vlastně svítit těm lidem, když
Oni v noci spí a my máme den. A tatínek mu říká, tak je to, broučku, na světě zařízeno. Každý dostal úkol od Pána Boha a musíme si všichni pomáhat. A brouček potom říká, no a kdy půjdu já svítit? Až přijde čas. Brouček už byl tak netrpělivý, ale jednoho večera ten jeho velký den D nastal a on se vypravil s tatínkem a s kmotříčkem svítit. Letěli přes louky, letěli přes pole, přes vinice a blížili se k lidským obydlím. Chvilku si na kašně odpočinuli a letěli dál. Ale když se přiblížili k jednomu takovému velkému domu, tak oni uslyšeli, Brouček říká, tatínku, to je krása, pojďme se tam podívat. A tak letěli a po otevřeným oknem vklouzli dovnitř a posadili se na okenní parapet. A ti lidé v tom zborečku, byli tam starší, mladší, byli tam děti, tak oni zpívali, potom si povídali a také se modlili. A když to skončilo, tak všichni si potřásli rukama, takhle, jak já s Kájíkem, všichni si podali ručičky a rozcházeli se domů. A brouček, tatínek brouček říká, ale tak my už také musíme jít, protože musíme lidem posvítit na cestu. A tak lidem posvítili a potom celou noc svítili a když se blížila noc k samému závěru, tak se vrátili do své chaloupky. A pod čím ta chaloupka byla? Vzpomínáte si? Děti, do chaloupky pod jalovcem. A teď se vás zeptám, když vy půjdete spinkat, tak se pěkně umyjete, oblečete si pyžamko, a co potom uděláte, než půjdete spát? Co uděláte? Vyčistíme si zuby. No to taky. A co ještě? Pomodlíme se. Ano, pomodlíme se. Poděkujeme Pánu Bohu za celý den. A ti broučci, oni měli také svoji modlitbičku. A víte jakou? Oni se modlili tak. Podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý Hospodine, pac a pusu a zlý pryč. A spinkali. A děti, vy máte, nebo i my všichni, my máme být takovými malými světýlky, že? Podobně jako ti broučci. Znáte písničku Moje malé světelko? Moje malé světelko, chci, aby svítilo. Znáte? Kdo zná písničku? Přihlaste se. No, vy jste šikovní. A v té písničce se potom zpívá, že? To, nikdo mi ho nezhasne, chci, aby svítilo. A nebo také u nás třeba v domečku chci, aby svítilo. A ve škole a třeba ve zborečku. A co myslíte, děti? Co to
znamená být tím světýlkem. Co myslíte? Máme být světýlky, jo? Ale co myslíte? Co to znamená být světýlkem? Že říkáme druhým o Pánu Bohu. Ano. Ještě někdo? No, co myslíte? Zpíváme písničku a nevíme, co to znamená? Napadlo vás něco ještě? Že máme být třeba hodní, že poslušní, máme pomáhat třeba druhým a mamince, tatínkovi, že? No. A máme v Biblice takový veršíček a tam je napsáno, že tak svít světlo vaše před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a slavili nebeského Otce a Pána Ježíše. A druhý takový veršíček, takový podobný je, že ať třeba jíme nebo pijeme, nebo cokoliv děláme, ať jsme ve škole, doma, ve zborečku, na políčku si třeba hrajeme, tak všechno máme dělat k Boží slávě, aby z nás Pán Ježíš měl radost a aby jsme mu nedělali ostudu. Tak zkusíme si to zapamatovat, aby jsme byli těmi malými světelky. Tak já vám děkuji za pozornost a teď můžete odletět ke svým maminkám a tatínkům.